Ale já tady chci ukázat, že revoluce je katastrofa. Revoluce je vždycky to ukončení děje, které se dostalo v divadle do neřešitelné spleti komplikací. Musí se to nějakým způsobem rozetnout a špatná technika, která byla v divadle používána dřív a potom pro špatný divadelníky, je deus ex machina. Bůh na stroj. Když je to takhle špatně rozdělaný, tak tam v té fázi vlítne Bůh, který je prezentován automatem, a ten řekne, jak to dopadne. A všichni zvořile zatleskají. Jo? Takovýhle principy deus ex machina jsou, jako tam máte celý panteon v hollywoodské strategii. Prostě už jenom z toho, který herec v tom hraje, vy víte, jak to dopadne. Jo, jako ještě na začátku, jo, než to je, jestli je to komedie, jestli je to tragedie, jestli ho zastřelí, nebo jestli on je všechny postřílí. Jo, to je to, jako to, že můžete na to jít akorát jednou, můžete se přesvědčit, že jste jako napnutý. Jo, a když víte, že to je Bruce Willis, no, jak jsme se měli, tak teďka všude jsou nějaký plakáty na nějakého Bruce Willise a to je jasný, že Bruce Willis vyhraje. Jo. Jako, jo, není se potřeba nějak obávat. Vlastně, když se zbavíte toho estetického odstupu, tak je to všechno hrozně nudný. Jo? No, ano. Ale tak jako za té velké francouzské revoluce to nutné nebylo. To si teďka ukážeme. Já vám předvedu ten výklad v takový velmi krátký syntetický vazbě. Je hodně netradiční. Ale ještě než se tam dostaneme, tak si musíme říci, že revoluce nepřichází jenom z osvícenství. Tam je důležitý ještě mezistupeň, který tady vůbec nebudeme probírat. A to je klasicismus. Jo? Klasicismus je reakce na to barokní. Barokní totiž naproti tomu osvícenému říká, že osvícenství je čím víc světla, dřív byla jenom tma. Jo? A v budoucnu bude jenom světlo. Jo? A dokonce je to tak, že kdysi dávno bylo světlo, jo? A bylo báječný, jenomže pak stmavlo, jo? A úplně pohaslo. Jo? A tato fáze osvícenství, že kdysi dávno, už jsme to tady měli, ale jako zapomněli jsme na to, to se jmenuje klasicismus. A klasicismus je možné stotožnit s jedním člověkem. To je vynález jednoho člověka. Náš autor, ten často zmiňovaný Egon Friedel, má kapitolu o klasicismu. Já ji najdu, jo, to se vyplatí kousíček přičíst, protože to je krásným jazykem. Mm-hmm. Ne, to dělám blbě. Já jsem se ztratil. Ampír, revoluce. Jo, tady je to. 24. září 1755 nastoupil v Drážďanech vysoký, už poněkud zestárle vyhlížející muž olivové pleti, z brzklých a těžkopádných pohybů, z tváří učence do zvláštního dostavníku,
který absolvoval cestu přes Bavorsko a Tyrolsko do Itálie. Představte si to, jo, v Drážďanech, jo, nastoupil do dostavníku koně, jo, na silnici, ty silnice teda nejsou vydlážděný, jo, a ten dostavník pojede štandopéde napříč celou Evropou až do Itálie, jo, a bude jim to trvat 24. září nastoupil do dostavníku v Drážďanech a 18. listopadu projel římskou Porta del Popolo a tím se svým způsobem zmocnil věčného města. Tento pán byl pruský publicista Johann Joachim Winckelmann. Autor, tehdy to byl vlastně velmi málo známý člověk, napsal jedno menší pojednání o napodobování řeckých děl, jemuž se dostalo v odborných kruzích příznivého vyjádření, a tento přejezd Alp znamená jednu z nejpamětihodnějších událostí evropských kulturních dějin. Znamená to jako předěl, ten, pamatujte si, že jsme na podzim roku 1755, necelé půl století zbývá do vypuknutí Velké francouzské revoluce, a tento Winckelmann, který později působil jako archeolog, historik, filozof, estetik, kritik, ředitel muzea, antikvariátník, archivář, knihovník, komisař pro římské starožitnosti, kustod, muzeí a znalec, ve skutečnosti nebyl nic jiného než vychovatel a pedagog. On chtěl tehdejší Evropu vychovat k tomu, aby se podívala na to, co je velké a klasické, jo, a podle toho se zařídila v současném životě. My to nemáme vymýšlet, my to jenom máme obnovit. Říká se, že Winckelmann učinil jeden velký vynález. Winckelmann vynalezl antiku. Do té doby žádná antika jako nebyla, neříkalo se tomu tak. Jako, dokonce dneska máte to slovo antika, jo? V Německu je na každém starožitnictví antik. Jo? To antika znamená to, co je starý. Jo? V době, která byla posedlá pokrokem, Winckelmann začal vychovávat Evropu a báječně se mu to povedlo. V průběhu jednoho života změnil evropskou módu a vynalezl antiku, která se od té antiky, jak ji známe dneska, lišila čím? No, jak zná, co je nejdůležitější na dnešním pohledu na antiku? Kde byla antika? No, my řekneme v Řecku. Antika je řecká. Jo? Všechno, co z řecké antiky je v Římě, je těm Řekům poplatné. Ale Winckelmann objevil antiku, která byla kompletně římská. Jo? Jako neuvěřitelně římská. Jako dočetl jsem se, že v té době se řečtina učila na jedné škole v celé Evropě. Jo? Máme takový pocit, že v té době už muselo být klasický gymnázium. Prta dva voříšky. Nebylo, samozřejmě. Jo? Jako nedělalo se to z řeckých materiálů. Jo? Taky on dojel triumfálně tu cestu z toho Německa, jel do Říma,
Já jsem si vždycky, než jsem se k tomu propresoval, tak jsem si myslel, no do Itálie musel jet, protože do Řecka jet nemohl, protože tam byli Turci, jo, ty bylo tam, no ne, možná, že to bylo tak, že tam nejo kvůli tomu, no ale on tím pádem našel tu antiku v té Itálii a udělal, klasicismus je celý po italské, to celý italizování antiky a vede pak k tomu, že ten důležitý kořen francouzské revoluce je kořen, že oni jako přijali za svou minulost, za svý dějiny, býti římskými hrdiny. A jestli si z mých přednášek v kořenech evropské tradice pamatujete, na to, že jsem říkal, že Římané vymysleli jeden umělecký žánr. Tento žánr se jmenuje autobiografie. A říkali jsme si, tento žánr se zrodil tak, že Řekové se podobně jako my, Římané se podobně jako my, ženili pozdě muži, až tak po 30. To znamená, že když ten muž neumřel v mužném věku a dožil se stáří, jo, to znamená 60, to je člověk senex, a 60 už nemá rozumně šanci na to, že se setká se svými vnoučaty tak, aby ta vnoučata už brala rozum. Jo? Protože jeho syn se bude ženit jako 30-letý nebo starší, jo? A zase, až mu bude 60, jo? Tak ty vnoučata nebudou ještě dosti velký, aby pro ně ten dědeček mohl něco udělat. Proto, když dosáhne té 60, tak má vzít pero a napsat svou autobiografii. Ta má pevný řád v té autobiografii. On na té autobiografii se jeho vnouček naučí číst a psát. Když to byl trochu, u Winkelmana ne, když to byl trochu lepší dědeček, tak mu tu autobiografii napsal v jakém jazyce? Řecky, samozřejmě. Takže obvykle první věta té autobiografie je: řecky jsem se naučil obvykle ve 4 letech píše. Jako pro celou tu autobiografii je charakteristické, že ten dědeček se v té autobiografii strašně vytahuje. A vytahuje se proto, že chce jakoby podnítit toho vnoučka, aby ho napodobil. No, to je klasicismus. Jo? Dědeček se naučil řecky již jako 4letý a já je mi 25 a řecky umím s bídou alfabetu. Jo? No, velký dědeček. Jo. Další je, jakože netrápil jsem zvířata, netahal jsem holčičky za vlasy. První úřad jsem nastoupil jako 13-letý. To bylo hřině možné. Jo. A vymenovává všechny ty úspěchy, co udělal. Jo. A jak byl skvělej. To je autobiografie. A na těch autobiografiích, jo, je postavena výuka latiny, která osvětluje ten svět těch velkých hrdinů. Tihleti velcí hrdinové velké francouzské revoluce se tedy romanizovali do té míry, že považovali za nutné chovat se jako staří Římané. Tak, a tady bychom ten úvod mohli střihnout a říct, že ta poslední epocha se nemenuje
v těch lepších učebnicích dějin novověku se nemenuje revoluce, jak se jmenovala v učebnicích, který jste vy starší byli vychovaní a vy mladší jste jako nezaznamenali, že teď už ta revoluce tam zůstává jako by vlastně nepochopená a při troše snahy to učitelé dějepisu vynechají, protože přejdou do 20. století a když jsou to dobří učitelé dějepisu, tak se soustředí na aktuální témata a věnují se holokaustu či disentu. Ale, anebo zrazené revoluci, když jsou to někdejší komunisti. Ta kapitola se v těch lepších dějinách jmenuje Ampír. Co to znamená? Od čeho je to slovo Ampír? Empir. Poznání. Prosím? Poznání. To ne. Empir? To je od imperátor. Jo? Jo? Je to styl a imperátor byl kdo? No, sedím postupně, jak si budeme mít příležitost říct, Napoleon stal, protože Napoleon sice skončil jako Cezar, jako císař, Kaiser německy, jo, ale předtím Cezarem nebyl. Předtím byl imperátorem, jo, a tím byl proto, že přeci jenom, aby se mohl stát Cezarem, císařem, no na to neměl původ. Teď on ani nebyl šlechtic. Jo, jo, jako, jo, v té době jako by musel být královského rodu, nejenom šlechticem. Musel být královského rodu, aby se mohl stát císařem. Jo? Ale protože už předtím byl konzulem, odkud to slovo je? No to je římský, ten římský je nejvyšší úředník, ale konzulové byli v Římě dva. Jo? Napoleon byl víc než konzul, protože byl konzul jenom jeden. A po něm se stal prvním občanem. Kdo se stal prvním občanem v Římě? Augustus. Jo? Jako, mu to přisali. Rozumíte? Vidíte tu inspiraci? Jako, odkud to ten Napoleon měl? No Napoleon byl absolvent elitního vojenského učení, které za svého císařství udělal ještě elitnějším. To elitní učiliště bylo dělostřelecké učiliště. Vyprovodili ho odtamtud jako podporučíka dělostřelectva. A já jsem říkal, tohle učení se za Napoleona bude jmenovat polytechnika. Jo, poly znamená všechna umění, jo, technika je umění, jo, tak všechna umění, naučíte se tam všechno, co je pro život důležité. To všechno bylo co? Počítat a tam co? Nepočítat. Matematika zaměřená na balistiku, protože dělá, už nebudou střílet od oka, ale jejich dráha se bude vypočítávat. No, ty důstojníci musí umět vypočítat tu dráhu kanónu. Jo? Také Napoleonův největší vojenský vynález je úplně nový použití dělostřelectva, který učinilo městské hradby zbytečnými. Protože to dělostřelectvo je tak silný, že prostřílí každý hradby. Také po napoleonských válkách hradby přestanou charakterizovat města a kde měli rozum, tam ty hradby bourali. Tam, kde ty hradby zůstaly stát, tam byly v městské radě formani, tedy transportéři zboží na formantských vozech a ty zabránili tomu, aby se tam přivedla železnice. No, železnice začíná necelých 10 let po pádu Napoleona. No. A v průběhu století je všechno, co za něco stojí, propojeno s ostatním světem železnicí. Jo? Pozor. A kdo se vyhnul, jo? Tak se větší město než Praha ve středověku, Kutná Hora,
protože tam ty formani byli v městské radě a prosadili, že do Kutné Hory nám žádnou železnici zavádět nebudete. Taky, když dneska jedete vlakem do Kutné Hory, což nikomu nedoporučuju, jo, tak přijedete do stanice Kutná Hora nádraží a tam sedmete do vlaku nebo do autobusu a jedete do Kutné Hory do města jednu stanici. To je několik kilometrů. Byli jste tam někdy? No, dneska to už nikdo neví. Jo? Dneska se do Kutné Hory jezdí rozumně autem nebo autobusem a tam to není. Do Kouřimi. Není tu náhodou někdo v Kouřimi, abych neurazil. Do Kouřimi se přestupuje dodnes vlakem dvakrát. Nech se tam protože tam byly ty, jo, taky je to rezervace památková, nádherná, jo, která všem zůstala jenom proto, že toto významné město se ocitlo v úplné izolaci, stejně jako Kutná Hora. Jo? A oni to nechtěli, ty městští páni? No, ne ty městští páni, ty formáni to nechtěli. No, budete si zavádět do města železnici, když jste zainteresovaná na to, máte nakoupený formanský vozy, zaměstnáváte vozky, máte zástupy koní, kterýma to všechno vozíte a oni vám to teďka budou vozit vagonama až pod noc. Co budete dělat? Budete o žebrácký holi. Cože za 50 let... Ale už se to týkalo jen těchto měst? No tam, týkalo se to těchto měst, protože v těch ostatních městech nebyli ty formani v městské radě a nemohli prosadit to, že se tam ta železnice nezavede. Jinak se všude zavede. Jo? Jako, to máte jako když u nás na vesnici zaváděli kanalizaci, tak ti, kdo žijou z ježdění hobnocucem, jo? Jako nebudou pro zavedení té kanalizace. No nejsou u nás v obecní radě, tudíž kanalizace se zavedla, ale tam, kde jsou v obecní radě, tam se kanalizace nezavede. No a na rozdíl od kanalizace nemusí být centrální. Jo? Ale železnice, jako jo, tam to do dneška se to nespravilo v těch městech, to není jenom česká zvláštnost. Existují práce, které ukazují, že podobné anomálie z podobných důvodů, vlastně ze stejných, jsou i v jiných okolních zemích. Prosperující města ztratí, jo? Odbočka úplně zbytečná, ale chtěli jsme si říct, že dělá, zničila městská opatření. Takže to důležité, co se tam opravdu naučili, ta škola byla tehdy velmi těžká. Vedle toho se tam museli naučit římský dějiny. Jako to, odkud se bere ta statečnost těch důstojníků. Příklady těch velkých mužů římských dějin, který obětovali životy a jo, martyrologie křesťanů nebo revolucionář. Paní Burdová. Paní Burdová, já jsem chtěla zeptat. Já jako dítko školkový jsem se učila, že už ve středověku, když jako byly objeveny děla, tak vlastně se přestali ty města nějak snad opevňovat, že jako prorazili ty dělové rány. Ne. To ve středověku ne, paní Burdová. To jste se učili až v novověku, až po napoleonských válkách. Ve středověku nemají děla, ale především kuše mají za následek, že se přestanou obrňovat rytíři. No. A kdy teda vznikly ty děla? Děla? No, vznikly, řekněme, ve 14. století, ale byly velmi nevýkonný. Tím se nedalo nic dobít. Jo? Jako až do napoleonských válek děla nebyly rozhodující součástí boje. Nábožných bitvách ano. No ale... Krátká vzdálenost. Jo, protože je krátká vzdálenost. Ano, ano. Ale... ještě jako, že se přestali stavět hrady, že už to nemělo smysl. No dobře, no hrady se přestali stavět z více důvodů, ale městské opevnění, to prosím vás, jako bychom se dostali daleko, ale to mě musíte uvěřit, že to je takhle. Jako dokonce... Josefínské pevnosti,
jo, který se stavějí v té éře jako těch pevností, které ještě měly odolat té kanonádě, ty se staly hned v době svého postavení, se staly jako zbytečnými. Vyšehrad par excellence, jo? Jako nikdy se nepoužil k válečným účelům, protože tehdy, no, jo, to jsou největší pevnosti jsou u nás stavěný josefínský. No a to je konec 18. století. Napoleonská éra přijde bezprostředně. Akorát to dostavěli Terezín a bylo to na nic. Jo? Předtím se dobíjeli města tak, že jste potřebovali ty kanony dostat co nejblíž těm hradbám, aby zblízka mohli napodobit ten válečný systém těch lodí. Jo? To se dělalo jak? Měla jste oblehací stroje, které se postupně posunovaly k těm hradbám. Proti nim se bránili obránci jak? Podkopy. Jo? Kopali stoly a jo, když ten pevnostní stroj najel na tu podkopanou jámu, tak se propadl do té jámy a rozbil se. To tak bylo opravdu. Jo? Proto jestli jste byli v Terezíně a prohlídli jste si ho pořádně, tak to je obklopeno dopředu jako chodbama, jo? Který bylo možný jako podminovat, vyhodit do povětří a ty děla by se tam nedostaly. Navíc se to dalo napustit vodou, jo, a to oblehání se nemohlo uskutečnit. Tohle všechno se po napoleonských válkách stalo zbytečný, protože ty děla mohly střílet z velké vzdálenosti. Nemuseli být na desítky metrů od té pevnosti. Jo? Mohly být i třeba kilometr nebo i dál. Jo? Zase velikost děl rostla až do konce první světové války, jo, těžká Berta a tohleto, to jsou ty děla, které střílely hodně daleko. To přestalo mít smysl, když se vynalezly bombardovací letouny, protože zatímco ta těžká Berta střílela na pár desítek nebo možná ke stovce kilometrů, tak letadla můžou bombardovat na vzdálenost před Atlantik. Jo? Posléze, jo, dějiny válečnictví jsou v tomto ohledu důležitý, ale odbíháme. Já jsem chtěl jenom říct, že Napoleon absolvoval tu školu, kde se naučili všechny umění, jo, tedy znát římský dějiny, střílet, dokonale francouzsky konverzovat, to bylo hrozně důležitý, jo, tančit, jo, a šermovat. Jo. Proč šermovat? No protože když na to dělo zautočili, tak on ze šavlí ty si narazili bodávky, bajonety na pušky a snažili se to dělo bránit. Proč tančit? To je velmi jednoduchý. Aby ti důstojníci měli náležité postavení ve společnosti, tak i když byli takového původu jako Napoleon, sem ucházeli o nejlepší dívky šlechtické z té nejlepší společnosti a pro ten účel měli umět s nimi konverzovat, jo, a tančit, jo, protože každý voják má v tornisce maršálskou hůl a jo, když se vrátí jako ověnčený hodnostmi a medailemi, tak žádná mladá francouzská dáma z lepší rodiny neopovrhne takovým sňatkem. Konec konců Napoleon, jak si ještě budeme říkat, se oženil s kým? No ne, to myslím. Myslím po té, co se s Josefínou rozvedl. Jo, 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 jako to bylo nedopatření, že se s Josefínou oženil. Jo, to měl ukončit, jo, Josefína byla jeho velká láska a jo, je to první erotika
opravdu drsná, je zaznamenáno, že Napoleon miloval Josefínu do té míry, že jí, když se vracel z vítězného tažení, tak jí posílal po poslech zprávu, kdy už za ní přijede, a potom to vzal jedním triskem a psal jí: Josefíno, za 3 dny jsem u tebe, a důležitá doložka byla: a ne, aby se smila. Neboť součástí toho, takže on přijel spocenej, pokrytej prachem té cesty, a šli na to, a bylo to velké. No, trvalo to několik dní a nocí. No. Jako, je to součást dějin. Jo, takže proto se potřebuje naučit také tančit, jo? A ano, ta doba se tedy jmenuje Ampír. A já ji začnu, ten výklad začnu tím, že ten ta třetí generace po Ludvíku 14., tedy Ludvík 14. král slunce, pak Ludvík 15. jakoby stín, a flegmatický a dětinský Ludvík 16. k těm leckterým, tedy těm, co vynikali a kteří byli grekomany, nepatřil. Ale on se zajímal jenom o stavbu svých paláců a o hony. A úvod do našeho výkladu bude, že on si psal deník. Mnohá léta si psal deník, a ten deník se stává z toho, co ten den ulovil, jo? Výčet toho, co byl výhrad pohonu, a co se eventuálně stalo na jeho stavbách. 14. července 1789, proč je to datum důležité? Pád Bastily, tam, to byla Marková, jo? No, tak Eliku, udělí čárečku, Lucie je bystrá holka, ano. Pád Bastily, co si tam napsal Ludvík 14. července? Čtyři sluky. Prosím? Čtyři sluky. No, to by bylo pěkný, ano. Já jsem si zapomněl elektronické ucho, musíte na mě hrát. Ne čtyři sluky, on si tam napsal rien. Jedno slovo, rien. To znamená nic. Nic jsme neulovili a nic se nestalo. Nic se nestalo. Tento zápis byl jedním z nevinných, ale osudných omylů, a z těchto omylů se stával celý život Ludvíka 16. Toho dne pařímská lůza zaútočila na Bastilu, triumfálně osvobodila všechny její vězně. Kolik jich bylo? No, to se různě počítá. Bylo jich 7. Jo? Bylo jich 7 všech těch vězňů. Jo? Jeden z nich byl slabomyslný a proto byl uvězněn. Jeden byl uvězněn na žádost své rodiny. 4 byli uvězněni kvůli falšování dokladů, a jo, a jeden byl politický, jo, spočítali jsme 5, 6, ano, jeden byl politický, no, přičemž ta lůza povraždila celou posádku, hlavy těch poražených vojáků, který konali jenom svou povinnost, nosili na píkách městem, a vyhlásila vládu lidu. Když pozdě v noci hlásil vévoda Radiancourt, co se událo, král zděšeně a rozaspale poznamenal: ale bože, to je spoura. A
Ten vévoda mu odpověděl, ne veličenstvo, to je revoluce. To jsou reálie. Takhle se to opravdu stalo, ten deník se zachoval a no, jo, tak. Takže. Francouzská revoluce není první a dnes už ani není největší revolucí. Jo? My vyznáváme to Burmanovo učení o tom, že Bermanovo učení o tom, že těch revolucí bylo 6. Papežská, no. Poní husická, poní anglická, poní americká, poní francouzská a Římová, jo? Takhle to. Všechny byly katastrofické. Všechny se staly z dobrých důvodů, které byly úplně jako banální a mohly se vyřešit úplně jednoduchými způsoby ty problémy. Pane, jste tu první, myslíte, Řehoře VII. Nebo? Ano, to myslím Řehoře VII. To je hodně důležitý. Jo? Jako, ta tam obvykle, proto jsem říkal, že to je ta Bermanova koncepce, ta tam obvykle nebývá hrazena. Jo? O tom, že to bylo katastrofické řešení, jako, tím jako vlastně zahrvala ta naděje na vznik jednotný křesťanský civilizace, která by spojila křesťanství. Jo? Jako výsledek byl, jako nejenom, že to jako vedlo k Hrohovu osudovému konci, v tom smyslu je to také revoluce. Já jsem nedopověděl to, co jsem chtěl říct. Poznámka byla na místě, ale vyvedla mě z výkladu. Revoluce, každá z těch revolucí, ten problém, kvůli kterýmu vznikla, nevyřešila. Ani jedna. Jo? A naopak vedla ke strašným ztrátám na životech a strašným ukrutnostem, který nemají srovnání vůbec ničím. Až do Velké Římové revoluce se mělo za to, že ta vrcholná, nejstrašnější, nepřekonatelná revoluce je ta francouzská. Všechny revoluce mají standardní průběh, jo, jako, který si předvedeme na té francouzské, a všechny končí etablováním starého pořádku někdy pod jiným jménem, jo, ale jo, a nesou byprodukty, které možná jsou nějakým způsobem užitečné. Jo, jako v tomto smyslu velká ruská proletářská revoluce sice nesmetla carismus, jo, jak se říká, carismus smetla ta únorová revoluce, která žádná revoluce nebyla. To byl jenom státní převrat. Ale ta smetla, dějiny říkají, že smetla carismus, ale už za Stalina byl carismus pod jiným jménem obnoven a do dneška jako Putin není nic jiného než osvícený ruský car a všichni v Rusku tomu takhle rozumějí a jako jo, zavést demokracii tam jako zřejmě není možné. Byl takový vtip rádia Jerevan, otázka na rádiu Jerevan. Možno-li postrojit socialism v Švejcárii? Je možné vybudovat socialismus ve Švýcarsku? Atvět. V principě dá, no žálko. V principě se dá i ve Švýcarsku, ale bylo by to škoda. Škoda takové krásné země. Ano. Takže volnost
rovnost, bratrství jsou tři velká hesla francouzské revoluce. Každá revoluce má takováhle hesla, která jsou ve své podstatě naprosto nesmyslná. Jo? Především volnost a rovnost jsou v protikladu. To nemůžete mít oboje. Jo? A bratrství je jako velmi nejasný pojem. Volnost revoluci nepřinesla, ani rovnost nepřinesla, vedla k ještě zavržení hodnější formě nerovnosti, totiž otevřela kapitalistickou nerovnost ve Francii. Jo, to jako do té doby se žilo ve Francii dosti idylickým způsobem. Volnost také nepřinesla, prováděla úzkoprsou sobeckou cenzuru ducha, mnohem horší než starý režim. Cenzura revoluce ve jménu svobody se prováděla mnohem drakoničtějšími prostředky. Základní otázka byla, jsi pro svobodu? A kdo neřekl zcela jednoznačně ano, neodpověděla královským zatykačem, nebož rovnou poslala toho nerozhodného pod guillotínu. Jo? Nikdy předtím ani za tureckých sultánů a arabských chalifů, za ruských velkoknížat, za španělské inkvizice, nikdy neexistovala taková nesvoboda, jako za ústavy, která se jmenovala Ústava přátel svobody. Tak se jmenovali francouzští revolucionáři. Za této Ústavy přátel svobody se trest smrti vztahoval na takové prohřešky, jako jsou vzdělání, čistotnost, tolerance, mlčenlivost a ty tři hesla byly jenom záminkou tohodle toho extrému. Francouzský národ, jak napsal kdysi Goethe, který to zažil. Jo, jako Goethe je německý současník velké francouzské revoluce. A napsal o Francouzích, že jsou národ extrému, který v ničem nezná míru. Je to jediný národ na světě, v jehož dějinách nalézáme krveprolití Bartolomějské noci i svátek rozumu, svévoli Ludvíka XIV. A bezúzdnost Sanskilotu. Kdo to byli Sanskiloti? To byli revolucionáři bezkalhotkoví. Bezkalhotkoví, ano, nenosili kalhoty a byli to Sanskilot bez kalhot. Jo? Většinou výrostci byli to radikální revolucionáři francouzští, kteří jako iniciovali veškeré akce pařížské lůzy. Ano. Pane docente, nikdy jsem nepochopila, proč se tak jmenovali. No, protože to Sanskilot nenosili kalhoty. A co nosili? No, byli dole bez kalhot, no, jako měli jenom košily. Jako, no, tehdy se nosil, no, delší asi, no, delší, ale jo, jako kalhoty, to se myslelo, to byly takový ty bachratý barokní kalhoty, pod kterými měl člověk punčochy, jo, ty sahaly ke koleni a ty kalhoty sahaly ke kolenům. Jo, Sanskiloti neměli ani punčochy, ani ty kalhoty. Měli na sobě jako takový, no, komže by se dalo říct. No. Ke kolenům? No, já jsem je nesledoval, no asi jo, no, jako, jak kteří. Jo, jako, že pod těma kalhotama nenosili prádlo, no to bylo v té době obvyklé, jo, jako, a jo.
Některé hygienické zvyklosti z tehdejší doby příležitostně, on se Friedel často těm zlé záležitostem věnuje do podrobnosti, takže na ně možná přijde rada. Ano, takže pedantství a bláznoství jsou tedy pro Francouze nikoli protiklady, ale pouze různé stupně téhož vztahu k realitě. Pedant je takový tichý, krotký blázen a blázen je zdivočelý pedant. Pro velkou francouzskou revoluci je, jako díváme-li se podrobně na to, co se během těch několika let, jo, vemte si, to je zhuštění dějin do od 14. července 1789, to je pololetí, jo, do řekněme 93, necelý čtyři roky, no už v roce 1795 už je jako po revoluci, jo, ale to, co se stihlo za tu dobu, to je zdrcující. Jako o té záležitosti bylo napsáno mnoho desítek románů. Já jsem vás původně chtěl vyzvat, abyste si některý z těch slavných románů přečetli. Ono je totiž, abyste pochopili, co to znamená ta býti osobou, k tomu je důležité číst velký autory, především autory evropského románu a především románu 19. století, na jejich postavách je vidět, co to je vlastně ta osoba. Protože tam máte tu osobu před sebou. Jo? V živém člověku ji před sebou nemáte. Osoba je celý ten životní příběh a román není taková literatura, jako jsou ty autobiografie římských patriciů, které jsou napsány s jemnou tendenčností. Mohli bychom říct, že ten žánr římské autobiografie je přenesen do dnešních kurikulí, víte, no, ty životopisy se psaly za komunismu jinak, než se píšou teďka. No, za komunismu se psalo na začátku životopisu. Narodil jsem se tehdy a tehdy do rodiny dělníka a dělnice, pokud možno. Jo? Jako, protože jo, napsat tam, že tatínek byl vykořisťovatel a maminka byla hraběnka, jo? To bylo sebevražedný. Jo? Jo? A postupně se lépe bylo napsat, že v posledních třech generacích byli všichni moji předci horníci, jo? A protože já jsem horník, kdo je víc, a posléze se psali v tom, který všechny funkce člověk měl. To tehdejší kurikulum, víte, je naprosto nekompatibilní s tím dnešním, jako respektive s tím, co se psalo po revoluci. Po roce 1989 začínal každý to kurikulum, takže psal, jak byl pronásledován za minulého režimu. Úplný vrchol, já jsem tehdy byl na pedagogické fakultě nově a seděl jsem v těch komisích a tam si třeba stěžoval jeden, že byl pronásledován tak, že nemohl být předsedou základní organizace KSČ, ale mohl být jenom místopředsedou. A jo, takže, no a dneska se to už píše jako jenom tak, že vlastně prodáváte svoje profesionální kvalifikace. Píšete, jaké všechny tituly jste kde získali. Tak. Pro Francouze je charakteristické, že si mimo jiné
díky francouzské revoluci vytvořili jazyk, který se skvěle hodí k mluvě i psaní. Je to jazyk, v kterém se, když to umíte dobře, tak se nemůžete vyjádřit chybně. Máte buď na vybranou psát korektní a krásnou francouzštinou, nebo tou píšou vzdělanci, a nebo psát lidovou francouzštinou, která je směšná a vlastně se nepovažuje za žádnou franštinu. Podobně je to i s francouzským básnictvím. Zejména klasické, tragické básnictví francouzské bylo neuvěřitelně závislé na komplikované francouzské gramatice a ve francouzštině také je vytvořena filozofická terminologie, která je komplementární k německé terminologii. Jo? Jako není vybudována stejným způsobem jako německá, která je exaktní a pedantská, ale ta francouzská je rovněž exaktní, ale nikoli pedantská, zatímco třeba anglická filozofická terminologie s prominutím vůbec neexistuje. No, to je jako, proto je hrůza, že se dneska stává jako základním filozofickým jazykem angličtina, zatímco předtím se v Evropě anglická filozofie nepovažovala za filozofii vůbec. Jo? Ještě za mýho mládí. Jo? Ale každý filozof byl buď německy orientovaný nebo francouzsky orientovaný, ty super uměli oba ty jazyky dokonale, například Jan Patočka. Jo? Oni většinou uměli oba ty jazyky, no ale Patočka zrovna anglicky teda úplně neuměl. Jo? A tehdy teda skoro nikdo. Jo? To, že dneska to je jazyk, který tady už se dokonce i německá a francouzská filozofie studuje v angličtině. Jo. Bláznivina. Teda ještě nestuduje, bude se studovat, dopadne to tak. A protože jako všichni, jo, tam původně byla podmínka, že ty uchazeči musí umět oba ty jazyky. Už se tam připouští to, že může umět jeden ani angličtinu a po tři lety bude stačit ta angličtina. No. Jo, tak tehdy měla Francie 25 milionů obyvatel a jo, to je poměrně jako hodně, jo, ve srovnání s tím, že má dneska řekněme necelých dvakrát tolik, jo, ale vládla jí naprosto neschopná aristokratická oligarchie a tahle ta vláda neschopné aristokratické oligarchie byla za revoluce nahrazena hrskou holohlavých právnických doktrinách. Pěkná terminologie. Hned na to tlupou hysterických banditů, po ní klubkem zlodějských finančníků a nakonec mozkem a vůlí geniálního konkistadora. Metodika, programovost, matematika, systém, pravidlo, jasnost, to jsou hlavní rysy kladů Francouzů. V silném protikladu k dobovým Němcům, jejichž povaha je hloubavá, toulavá, tápavá, centry fuginální, rozptylující. Proto se Němci stávají schopnými vývoje a regenerace a Němec je ten, kdo není nikdy hotov s ničím. To je jeho největší síla. U Francouzů je tomu naopak. Když pedantství narazí z nějakého důvodu na realitu, je potřeba se s ní prakticky vypořádat. Co udělá v této situaci Francouz? Tuto realitu znásilní, neškodný
pedant se změní v nebezpečného blázna. A to se stalo za francouzské revoluce. Pamatujte si, že Francie je země tří stavů. Jo? První dva stavy to jsou církev a šlechta a neplatí daně. Jo? Třetí stav jsou měšťané a ty daně platí. Jo? Čtvrtý stav, který nemá statut stavu, jo? To je lid, jo? Který platí daně nebo neplatí. No samozřejmě. A zatímco ty daně městského stavu jsou předmětem jednání stavu, aby je měšťané nemuseli platit také, tak o tom, že by lid neplatil daně, o tom žádná, jak se říká dneska. Takže stavovské shromáždění je instituce, která rozhoduje o tom, zdali může král vypsat nové daně. Protože nové daně ty tři stavy vypsat nechtěli, maximálně chtěli jednat o tom, že by se zrušily daně pro ten stav, který je dosud platí pro měšťanstvo, tak král stavy nesvolal 178 let. Jo? To byla patová situace a spouštěcí mechanismus byl, že se král rozhodl daně, tedy že musí sehnat peníze, aby se mohl pustit do nějaké politiky, tak že svolá stavy. Tento spouštěcí mechanismus je jednoduchý a dvojčlenný spouštěcí mechanismus revoluce. K revoluci dojde, když selže armáda, a armáda selže, když lid nemá co jíst. To je ideologie všech revolucí. Jako je charakteristické, že elitní armáda ve Francii a vždycky v té revoluci je tvořena lidmi, kteří nejsou stejného národnostního původu, jako jsou lidé, kteří tvoří lid. Ty vojenské síly, kterými disponoval francouzský král, byly většinou švýcarští gardisté, kteří byli tehdy nejenom ve Francii považovány za elitní vojáky v celé Evropě. V učebnicích se často píše, že příčinou revolucí je neskrotná touha lidu po svobodě. Jo? To bychom z těch učebnic měli co nejrychleji odstranit, protože málo co je tak málo pravda jako tahle fráze. Jestli lid po něčem netouží, tak to je svoboda. Jo? Je to jenom tak, že se hezky pokládají řeči o svobodě, jakože svoboda znamená, že nic nebudeme muset. Většina lidstva ve všech epochách, dnešní nevýjímaje, nemá zásadní předpoklady pro svobodu a kdyby je měla, tak by upadla do bezutěšné nudy. Občan v 17. a 18. století byl odsouzen k takřka naprosté nicotnosti, ale jeho soukromý život se odehrával v pohodě, klidu a nerušenosti. V dnešní době jako si nedovedeme představit, do čeho všeho vlastně lidem nemohli ti vládnoucí kecat.
No, zatímco my jako tuto pohodu opravdu nemáme. Dá se dokonce říci, že v 19. století se zavedením povinné vojenské služby, a povinná vojenská služba byla zavedena kdy a kým? Povinná vojenská služba byla zavedena Francouzskou revolucí, jo, v situaci jako nejdrsnější. A jo, jako ještě za Napoleona platilo to, že si občan může koupit za sebe náhradníka. Odkud si může koupit občan za sebe náhradníka? No z lidu, protože lid jako není občan. Jo? Vojenská služba je původně institut, který se týká občanů, a Francouzská revoluce udělala občany ze všech. Jo? To znamená, že teďka každý, kdo byl občan, jo? A proto také oslovení občané nahradilo oslovení pane. Pane bylo podobně jako za bývalého režimu, říkat někomu pane, byla buď urážka nebo riziko. Jo? Neboť za bývalého režimu jsme všichni byli soudruzi. V češtině dokonce všichni, protože těch, co nebyli v ROH, bylo málo, a oslovení soudruh platilo i pro členy ROH, i pro členy KSČ. V Německu, to tak, ve východním Německu to takhle nebylo. Soudruh neboli der Genosse je oslovení mezi členy komunistické strany Německa, nebo tedy ona se nemenovala takhle, ale a der Kollege je oslovení odborář. Jo, v češtině jsme to měli spojený. Říct někomu pane předpokládá, když se přišli do obchodu v těch temných dobách kapitalismu, tak ten, kdo vstupoval, zdravil dobrý den, a ten, kdo tam obsluhoval, ten zdravil servus, otrok. Já jsem tu k vašim službám, jo, jako pane. On nás oslovoval, tím, že jsme vstoupili do obchodu, stávali jsme se pány. Dokonce v tom obchodě bylo napsáno náš zákazník, náš pán. Jo? Jako, bylo to tak, že v této temné době bylo nad krámem napsáno řezník, tedy nad krámem bylo napsáno řezník a v krámu bylo maso. Zatímco za komunismu bylo na krámu napsáno maso a v krámě byl řezník. No, jako, to jsou velmi jako důležitý lidový moudrosti, který je třeba nezapomínat. Oslovení občané nebo občanko jako za revoluce je jako prvním článkem, jo, to je tak, že kdo není občan, je nepřítel. Takže když se chtěl nějaký občan vyhnout vojenské službě, musel si koupit náhradníka, ale důležité bylo, aby ti náhradníci jako vlastně nebyli. Tím zavedením vojenské služby povinné se podobá život káznici ve středověku. Vůbec nebyly káznice, protože věznice sloužily jenom k tomu, aby v nich přečkal obvinění dobu, kdy než dojde k soudu. Jakmile byl vězeň souzen, tak byl buď odsouzen,
z pravidla popraven, nebo poslán do vyhnanství, nebo jako nějakým způsobem se ho zbavili, aby ho nemuseli živit v tom vězení. Jo, jako káznice je novověký vynález a vychází z představy, že práce osvobozuje. Že, jo, jako, že prací se člověk polepší. Jo, věznice se stává polepšovnou. Touto káznicí polepšovnou se stávala vojenská služba, protože po dobu vojenské služby, která trvala ne už 20 let nebo 30 let jako za Římské říše, ale trvala 6 zpravidla let povinný. Později se tato káznice stává záležitostí celého života člověka, protože továrny jsou organizovány jako káznice. Proklamovaným tichým ideálem je udělat z lidské společnosti internát. A vláda suverénního lidu, to je Rusův vynález, chrání před jakýmkoliv sebeomezováním bludný kruh, protože suverénní lid je v právu, protože má volonté generál. Obecná vůle. Jo? Za bývalého režimu se říkalo, že obecná vůle, volonté generál, je nahrazena třídním čichem. Jo? A jo, jako to je důležitý, jako kdo má právo mluvit jménem lidu. Jak to je? No ten, kdo ho reprezentuje. Jo? Když je lid nepřítomen, když je lid přítomen, tak je shromážděn. A ta masa mluví, ta má právo lidu. Když se ta masa rozdní a pobije někoho, tak je to v pořádku. To je právní akt, jako došlo k výlevu volonté generál. Když není lid přítomen, neseběhnou se všichni, tak místo lidu mluví jeho reprezentanti. To jsou ti, kdo zasedají v příslušných výborech sněmovny. Za socialismu se říkalo, že občané konzumují výplody socialismu ústy svých volených zástupců. Jo? Ano. No, jako, oni jsou naše ústa a jejich ústy my konzumujeme ty, říkalo se, výdobytky. No. Tak. Mohli bychom říci, že Laterna Magica v Česku znamená něco jiného, než původně jinde ve světě. Laterna Magica je taková ta temná komůrka. Jo? Jako, my jsme tomu dali jiný význam, ale Laterna Magica je jakési zvláštní takřka loutkové divadlo, kterým francouzská revoluce působila už za doby, kdy probíhala takřka strašidelně. Úžasná latinská dokonalost forem, v ní se všechno odehrávalo. Veřejné projevy, jo, jsou vedeny jako perfektním jazykem, zapisují se a řeči, pamflety, manifesty jsou uměleckými díly a
bylo by je možné, dokonce budí dojem, že by je bylo možné zařadit do nějakého divadelního kusu. Také všichni jako vystupují tak, jako by už hráli v nějakém takovém divadelním kusu. Například, když na vrcholu teroru je obžalován i sám Robespierre, tak na celý konvent zařve, kdo si mě troufá obžalovat do toho pléna. A stane občan Louvet, předstoupí 4 kroky, jak pod režií velkého divadelního režiséra, postaví se před Robespierra a řekne: já tě, Robespierre, obžalovávám. Když Danton krátce před popravou zvolá: ach, má milovaná ženo, musím tě tu nechat samotnou. Hned se na tom popravišti zarazí a říká: no tak, Dantone, jen žádnou slabost. Nebo Desmoulinova slavná obžaloba v časopise Le Vieux Cordelier, starý srdčant, předtírá, jako by hovořil o poměrech za římským císařů, ale mluví o současné době. Mluví, píše: v oné době se stala slova zločinem proti státu. Nyní stačil jediný chybný krok, aby změnil ve zločin i pouhé vzdychy a pohledy. Cremutius Cordus se záhy dopustil zločinu kontrarevoluce, Brutus a Cassius byli nazváni posledními Římany. Jo, další a další tímto způsobem byli charakterizováni. Jako to, že si Gracchus Babeuf, víte, kdo to byl Gracchus Babeuf, ještě o něm bude řeč, to je ten nejradikálnější ze všech radikálů. Muž, který si zapříčinil smrt tím, že se postavil Robespierrovi, byli všichni, on a jeho spojenci byli všichni gilotinováni, ale pak byl gilotinován i Robespierre. Byl to jakýsi protokomunista. Teď ho tady uvádím jenom proto, že ten šel ve své romanizaci tak daleko, že si nechal úředně změnit křestní jméno a jo, úředně se jmenuje Gracchus, to je zapomenuté starořímské jméno jednoho z bratří Gracchů, tedy dvou bratří Gracchů, jejich příjmení. On si vzal jejich příjmení za křestní jméno. To bylo tehdy ve velké oblibě. Když se revoluční tribunál tázal Dantona na jméno, věk a adresu, odpověděl: jsem star 35 let, mé jméno je v panteonu světových dějin a mým bydlištěm bude brzy nicota. Nemáte taky ten pocit, že jsme v nějakém pitomým divadle? Ale to není inscenace. Tohle, takhle se to opravdu stalo. Desmoulins ve stejné situaci odpovídá: jsem stejně starý jako dobrý sanský lot. Ježíš byl také sanský lot, nenosil kalhoty. Jo? Pro revolucionáře je to nebezpečný věk. Ve skutečnosti Ježíšovi bylo 33, Desmoulinsovi, když to říkal, bylo 34. Oni ti francouzští revolucionáři umírali poměrně brzo. On si kvůli efektu přidal rok věku, aby to mohl říci. Danton řekl
spolu odsouzený Errol de Sechel řekl Dantonovi, ukazuje na pytel s hlavami gilotenovaných. Jo. Těla odnášeli a hlavy dávali do pytlu, aby se mohli vystavit. Tam se naše hlavy políbí, příteli. Jo. Všechno to vypadá jako v divadle. Možná jako v jakési zvláštní tragické operetě. A víte, když byly jak bych to nejlepší řekl, když byl lid svolán na k velkým revolučním náboženským slavnostem, protože posléze byla vybudována alternativní religiozita, která uctívala místo dřívějších světců, uctívala revoluční principy. Takže svoboda, jo, tyhle ty revoluční principy navrhoval největší revoluční umělec David a navrhl pro ten účel obrovitý, obrovitý atrapy, na kterých byla svoboda, tedy ženská obří postava s kolosální frigickou čapkou, takovou tou červenou revolucionářskou šapkou. Lid byl představován obrovitým Herkulem, který se rozmachuje kyjem, který připomínal gigantický pej. Příroda byla ženská postava v nadživotní velikosti, již s prsou příštil nápoj, teda čirá voda. Ona zavlažovala jakýsi vodotrysk, jo, příroda. Současně vypustili do přírody 3000 ptáků, které předtím pochytali, a každý pták měl na krku cedulku s nápisem jsme svobodní, napodobte nás. No. Ty ptáci byli pravděpodobně sami holuby, jo? Ale co se s nimi potom, s těma cedulkama na tom krku stalo, jako, jo? Jak s tím mohli přežít, to zřejmě už tehdy nikdo neřešil. A když se popravovalo, tak oblíbený způsob popravy se nazýval mariage republik, neboli republikánské manželství. V takovém případě byli manžel a manželka, tedy popravovaní, svázáni zády k sobě a hozeni z mostu do Seiny, kde se utopili. Jo? Bylo dokonce vytvořeno sloveso septembrize, neboli záhyovat. No, protože bylo záhyové vraždění několika tisíc nepřátel republiky, tak jo, o tom se vědělo a podle toho, jak nakládat nepřáteli, se vytvořilo sloveso septembrize, které se stalo součástí francouzštiny. Jo, takže ono vlastně vyjadřuje to, že když řekne Francouz záhyovat, tak se myslí vraždit v rámci jaksi spravedlnosti, nebo jako dneska by volali ti vraždící Allah Akbar, nebo něco podobného. Víte, co to byla vertikální deportace?
Vertikální deportace je nahoru dolů vejtah, jo. Ale to se, když vraždili kněze, kteří byli nepotřební po revoluci, tak je naložili do člunů svázaný a ty čluny navrtali dírama a pustili je po řece, takže ty kněží se tímto způsobem jaksi deportovali směrem dolů. No, příkladů bylo dosti, projdeme si předtím, než uděláme pauzu, projdeme si stručné dějiny francouzské revoluce. Bezprostředním podnětem byl obrovitý státní dluh a hrozící státní bankrot. Turgot byl asi nejgeniálnější ministr, který ho měli francouzští králové, vynikající národohospodář a financiér, chtěl dát svobodu obchodu s obilím, zrušit cechy a rovnoměrně rozdělit daně. To bylo správné řešení a mělo se provést, ale skončilo to tak, že musel rezignovat. Rozloučil se s králem slovy. Krále, který ovládají jejich dvořané, čeká osud Karla I. Karel I. je ten panovník, kterého za anglické revoluce popravili. Byl prorokem úplně přesným. Říkali jsme, že tedy zima, obdělávání půdy při té daňové zátěži, kterou měli podaní, se příliš nevyplatilo. Navíc zima 88-89 byla velmi nepříznivá úrodě, byla mírná a ukončená strašnými mrazy, došlo k obrovskému zdražení a proto se král rozhodl svolat generální stavy, které zahájily zasedání 5. května 1789. Netrvalo ani 14 dnů, 17. června, tři neděle skoro, se zástupci třetího stavu prohlásili za národní shromáždění a zbývající dva stavy vyzvali, aby se k ním přidali. Hlavní obřadník krále, markýz de Brez, nařídil, aby jménem krále vyklidili sál, zrušil to zasedání. Největší muž té první epizody revoluce, Mirambeau, odpověděl: jděte říci svému pánu, že jsme zde z moci lidu a že se odtud nevzdálíme jinak než násilím bodáků. O tři dny později títíž poslanci v Míčovně přísahali, že se nerozejdou, dokud zemi nedají ústavu. Tímto zrušením monarchie a vlády šlechty se zatím projevovali poslanci jenom teoreticky. Podotýkám, že velká většina poslanců byla jakého původu? Šlechtického. I ti mnozí zástupci třetího stavu byli šlechtici, duchovní byli šlechtici prakticky bez výjimky. A 14. červenec, jo, tedy šlo to velmi rychle, byl reálným vítězstvím lidu nad královstvím. Vlastně, to je naprosto nekompatibilní s tím, co chtěli dělat ty stavy, který chtěli udělat ústavu a jako převrátit to všechno po právu, tak dobytí Bastily jim to všechno umožnilo. Stalo se,
že králova garda po dobytí Bastily jako jeden muž přešla na stranu lidu. To je to, ten spouštěcí mechanismus. To je neuvěřitelný. Jo? A od téhle chvíle se Národní shromáždění jmenuje jako ústavodárné Ensemble National Constituant a na nočním zasedání se rozhodne, že zruší všechna feudální práva, zvede rovnoměrné zdanění a všechny občany zmocní k tomu, aby mohli zastávat libovolné funkce. O několik týdnů později na podnět markýze Lafayette, který měl revoluční zkušenosti z americké revoluce, která jako krátce předtím skončila, na podnět Lafayetteův byly kopírovány americké normy, byly přijata práva občanů a lidí. Všeobecná rovnost, osobní svoboda, jistota majetku, odpor proti utlačování, suverenita lidu. 6. října jsou král a Národní shromáždění donuceni přestěhovat se do Paříže, aby byli pod kontrolou lidu. Mirabeau prosadí konfiskaci církevního majetku a civilní ústavu duchovenstva. Zavede se, že každý kněz musí mít státní souhlas, což platilo ještě za bývalýho režimu až do samého konce tohoto režimu. Ve Francii to bylo jednoduché. Kněz musel přísahat na ústavu. U nás to bylo tak, že žádné přísahání na ústavu se nekonalo. Ten, kdo se úředníkovi nelíbil, ten státní souhlas nedostal. Mnozí francouzští duchovní ovšem odmítli na ústavu přísahat a byli giotinováni. V roce 1791 se Ludvík XVI. Pokusil uprchnout ze země, byl ale cestou zadržen a násilně převezen do Paříže. Na ústavodárném shromáždění se vyhrotily dvě strany. Jedna z nich se jmenovala Hora a druhá se jmenovala Gironda. Jo? Původně se na té hlavní straně konstituovali Feanti, kteří byli stoupenci monarchie a pozdějc se proti nim vymezili Girondisté, jejich hlavní představitelé pocházeli z departmánu Gironde. Faktickou politickou moc ale měli mimoparlamentní kluby, které se nescházeli se všemi ostatními, ale přijímali kolektivní usnesení mimo parlamentní fórum. Nejdůležitější z nich byli Jakobíni a ti pak zasedali na takzvané hoře, tedy na galerii, a jo, byly tam teda tři složky. Girondisté, jo, umírněná strana, a Montagnardi. Obě tyto strany byly menšinové, ale Girondisté byli několikonásobně početnější než ti Montagnardi. Uprostřed Národního shromáždění bylo publikum, kterému se říkalo bahno. Jo? Bahno byli ti, kteří se přidávali střídavě na tu, střídavě na onu stranu. Jo? Od té doby máme politické členění na pravici, kterou představují ty Girondisté, a levici, kterou představují Montagnardi, a střed, který se původně jmenuje bahno. Ten odpor ke středové politice vyjadřuje už to označení bahno. Tak, v roce 1792 přinutili
poslanci, především žirondisté, krále, aby vyhlásil válku Rakousku. Proč ho museli nutit? No, královna byla Rakušanka, jo, a byla jako nejvíc nenáviděna z titulu své příslušnosti k habsburskému rodu. 20. června vniknul do Tyrolí dav, který odtáhnul, když získal příslib, že stráž přinutí krále, aby si nasadil červenou čapku, aby se prohlásil za revolucionáře. To se stalo. Ludvík XVI. Byl takovej trumbera, že to udělal. Je doloženo, že se této frašky zúčastnil mladíčký důstojník, který se jmenoval Buonaparte, a ten se tehdy proslavil výrokem, to je ale hlupák, o tom požehnaném monarchovi. Není to schoda jmen, byl to náš Napoleon, ale tehdy ještě nebyl slavný. Prusko zareagovalo na vyhlášení války Rakousku vyhlášením války Francii, přidalo se tedy na stranu Rakouska, a vypadalo to, že s revolucí bude proveden krátký obrodný proces. To nemohli vyhrát. Navíc armáda byla dezorganizovaná, hrozný. Jo? To bylo příčinou, když vydal pruský velitel Vévoda z Brunšviku manifest s hroznými výhruškami Francouzům, zaútočil lid znovu na Tyareje, masakrována byla švýcarská garda, král byl odveden do zajetí, zbaven moci a odveden do vězení v Templu. Poté následuje to septembriánské vraždění. 3000 internovaných podezřelých jsou bez soudu vydání davu, který je odporným způsobem bestiálně povraždí. Tím byli fejanti, teda stoupenci monarchie, zatlačeni do pozadí, tedy částečně pobyti, částečně se přidali ke svým někdejším odpůrcům. Zákonodárné shromáždění tedy teď začala ovlivňovat nejvíce Le Montagnard, tedy hora, a hlavní moc se ocitla v rukou mimoparlamentního a parlamentem nekontrolovaného orgánu, který se nazval Výbor veřejného blaha. Právem Výboru veřejného blaha, mimochodem za říjnové revoluce, se Výborem veřejného blaha stane která instituce? Jenom, aby jsme si rozuměli. NKVD. To ještě žádné NKVD nebylo. NKVD je velmi moderní vynález. Původní NKVD se jmenuje Čeka. Čerezvyčajný komitě, tedy mimořádný komitet, který měl stejné privilegium jako Výbor veřejného blaha. Mohl kteréhokoliv občana předvolat a obžalovat ze zločinu, kterým bylo odporování nerevoluční chování. Jo? Tak, mezitím nastal velký růst potíží a bylo přijato opatření, aby každý Francouz žil první dva dny v týdnu z brambor, jo? Druhé pravidlo bylo, že každý občan je povinen oběsit
svého psa, jo? Aby bylo víc masa. Tedy hlavně z toho, co psi sežerou, ale také z toho oběšeného, těch oběšených zvířat. Vévoda z Brunšviku dobyl pohraniční pevnosti Verden a Longwy a zdálo se, že je všechno ztraceno. O triumfu republiky rozhodla statečnost jednoho maršála, nebyl to Napoleon, byl to Dumouriez, který obsadil 4 vstupy nebo výstupy, podle toho, jak se na to díváte, z Argonského lesa a tím Francii nepříteli odříznul ze severu. Tudyma potom pronikali Němci za světové války. Tehdy napsal ministru války ležení u Grand Pré, ale Lislet jsou Termopily Francie a já budu větší šťastlivec než Leonidas byl. Spojenci byli nuceni kapitulovat kvůli čemu? To se dřív znalo, protože od té doby se říká průser. Jo? Vypukla tam strašná epidemie úplavice. Takže jo, pod tou úplavicí spojenci, kterých bylo mnohonásobně víc, kteří to přežili, tu úplavici, tak měli opravdu průser. No. No. Navíc se přidali setrvalé deště, které znehodnotili proviant a intervenční nebezpečí pominulo. Na tomto základě byl téměř neprodleně sťat Ludvík XVI. 21. ledna 1793. A ten rok 93 se nazývá rokem velkého teroru. Chcete-li mi splnit ten plán, který jsem měl, tak Victor Hugo, velký francouzský spisovatel, napsal román, který je považován za velká francouzská revoluce, je stále srdeční záležitost Francouzů. Velká část národa, jako Rusové říkají baleje, stoná. Jo? Když je někdo v Rusku fotbalový fanda, tak se mu říká balelščik. Ten, kdo je nemocný pro Spartu nebo jak pro Bohemku. Ale jo, oni jsou teda nemocní pro revoluci. Jo, otevřeně se hlásit k tomu, jak tady tu revoluci líčíme, by ve Francii nebylo asi úplně možný. Ale ten román se jmenuje 93, podle toho letopočtu, byl opakovaně překládán do češtiny a určitě je k dispozici. Ono, ty romány Viktora Hugo jsou ve stínu toho velkého úspěchu bídníků, neboli ubožáci, oni jsou to vlastně bídníci, jsou ubožáci, že jo, když se poprvé překládá do češtiny, tak ten, kdo byl bídnej, byl vlastně ubohej. Později se bídník stal ten, kdo je ničema. Jo, a už mu to zůstalo, jako, jo, to se má jmenovat ubožáci, a, nebo dělníci moře a tohle, ale román není dlouhý na rozdíl od těch dalších a má velký spád a trochu je v něj vidět ta atmosféra teroru, takže zkuste si ho přečíst a udělat si o tom obrázek. Zároveň začalo velké povstání
ve Vande. Tomu se říká šuánské, šuáni. Prosím? No, no, ano. Ano, rousové, ano. Když se dřív učila francouzština, tak ten román o šuánech, a to je opačný pohled na ty události revoluce. Jo? Stojí to za to si ho osvojit. Toto povstání bylo royalistické, venkovské a bylo krvavě potlačeno. Trvalo 9 měsíců. No, koncem roku teroru se konvent usnese, že katolickou bohoslužbu nahradí bohoslužba rozumu, tedy rozumu s velkým R. V konventu teď už zasedají jenom dantonisté a to jsou umírnění radikálové a ultrarevolucionáři, kteří se nazývají hebertisté, od Heberta. O 10 dnů později, tehdy už se změnil kalendář, takže je to druhý rok revoluce, 14. germinál, neboť tak se jmenovali nově měsíce, byli dantonisté přehlasováni a posléze popraveni. Tím revoluce dosáhla kulminačního bodu v dubnu 94 a začíná její sestupná křivka. Ten plán revoluce a obecný schéma revoluce se dá nakreslit takovouhle parabolou. Jo? Jo, takhle vypadá ta parabola. Tadyhle stoupá, ocitne se na vrcholu a pak už jenom klesá a vrátí se vlastně na úroveň, z které vzešla. Radikální výbor byl rozpuštěn, respektive bez výjimky popraven, a umírnění termidoriáni, neboť podle měsíce nově zavedeného termidoru bylo potlačené povstání Lůzy a k moci přechází pětičlenné direktorium a konvent je v roce 95, 20. května, podle našeho kalendáře, byl konvent rozpuštěn. Tím se dostane k moci střední stav a teroristé jsou pronásledováni. Tehdy se objeví to slovo teroristé, jsou to stoupenci zmíněného Gracha Babéfa, radikální revolucionáři, kteří chtěli pokračovat revoluci. Povodeň revoluce se mezitím přelila přes hranice a jedním z důsledků zániku moci konventu je nahrazení gilotény deportacemi. Jako, jo, to je umění. Deportace znamená, že ho vyhnali z Francie. Revoluce se přelila přes hranice, Belgie a Porýní jsou dobyty, jednou tak, jednou tak, jednou tak, ale posledně se stanou součástí Francie. Holandsko bylo osvobozeno a změnilo se na Batavskou republiku. Bazilejský mír v dubnu 95 dá Francii na věčné časy celý levý břeh řeky Rýna. To je to, co je dneska. Protože celý revanš německý v průběhu celého 19. a první poloviny 20. století je úsilí o to, aby toto kompletní německé obyvatelstvo se vrátilo zpátky do říše. Jo? Obrovská věc po druhé světové válce je skutečnost, že se tam podařilo jako smířit ty dva živly, které byly odjakživa
v nesmíritelném nepřátelství. V témže roce 1795 vychází Kantův spisek K věčnému míru, mimochodem máte ho mezi důležitými texty, v kterém Kant formuluje definitivní články, kterými by bylo možné dospět k definitivnímu míru mezi národy. Bazilejský mír ale nebyl ten, který byl ustaven v tom roce 1795, nebyl předehrou k míru, natož k věčnému, ale předehrou k 20leté strašlivé světové válce. Největší postavou té revoluční první periody je hrabě Mirabeau. Celá jeho osoba byla zosobněním moci, jež nezná pravidelní mezí. Pýcha, neřest a genialita jsou jeho rysy. Všichni ostatní, od učených žirondistů až po zvířeckého Herberta, měli nějakou teorii. Mirabeau neměl žádnou teorii. Byl to dokonalý řečník a dokonalý pragmatik. Byl přesvědčený monarchista a přesvědčený Francouz. Jeho základní heslo bylo: chci nastolení pořádku, nikoli nastolení starých pořádků. Nové pořádky jsou bordel. Bohužel, tragédie francouzské revoluce je v tom, že Mirabeau nebyl guillotinován, ale umřel v roce 1791. Kdyby neumřel, tak pravděpodobně k žádné další revoluci nedošlo. Ale v dějinách neplatí, kdyby, to se prostě stalo. Poslední kapitola, kterou do té přestávky absolvujeme, se u Fridela jmenuje báječně. Sklepní krysa, ušlechtilý loupežník a vrchní učitel. To jsou tři největší postavy francouzské revoluce. Sklepní krysa je kdo? Jean-Paul Marat, zvaný přítel lidu. Jo? Fridel to popisuje jako brakový román. Má tři hlavní hrdiny. První je Jean-Paul Marat, zešílevší sklepní krysa, které selhání veřejné kanalizace umožní, aby vyrazila ze své latríny a do všeho zuřivě hryzala špinavá, posedlá, zvrhlá, luetická a naplněná neutkujitelnou nenávistí vůči všem, kdož jsou umytí při smyslech, nedeformovaní, neluetičtí, typický představitel lůzy revoluce, podzemních existencí, jež se náhle vynořují z bordelů, rozpadlých dílen, koutů lesa a děr v zemi. Jean-Paul Marat je jeden z prvních evropských novinářů na plný úvazek. Luetický opravdu byl. Luet je jiné jméno pro syfilis, jo, a v důsledku syfilidy měl strašlivou vyrážku, takže většinu svého života trávil ve vaně, jo, protože se chladil ve vodě, aby se nemusel furt drbat. Jako, proto si smrtka obrátí Marata ve vaně v té Krylově písni. Jo. Pohled se odvrátí, Koperník v sutaně, smrtka si obrátí Marata ve vaně. Ne. Marat je odporná postava, ale je to velký hrdina revoluce, jeden z prvních mučedníků, protože smrtka ho postihla ve vaně. Fanatická reakcionářka ho probodla
v té vaně a učinila z něj mučedníka. Tak, druhým hrdinou je Georges Jacques Danton, ušlechtilý loupežník a špatná kopie Karla Moora, kterému se pro jeho buldočí hlavu s jizvami po neštovicích, burácivému hlasu a silnou požítkářskou vitalitu předstívalo Mirambo Lůzy. A byl střídavě krvelačný a dobromyslný, střídavě tupý a inteligentní jako nevychovaný buldog. To se mi velmi líbí. Třetím z nich byl Maximilien de Robespierre, zdemoničtělý vrchní učitel, který by se za normálních poměrů vybil sníženými známkami z mravů a jenž do své diktatury vnesl jen konvenční rozum, naduté středoškolské vzdělání a dobrou známku z mravů průměrného šprta. Už ve škole byl primus a v kterékoliv jiné době a jiné zemi by se stal tím, čím se primus obvykle stává. Pokoutním advokátem, jím skutečně zpočátku byl, magistrátním úředníkem, účetním nebo policejním špitlem. Stal se však tím, čím se primus mohl stát jenom v době, kterou byla revoluce a v oné zemi, kterou byla Francie. Stal se autokratem jakobínské Francie a naštěstí ho popravili. Jako, jo. Tak, tady bychom mohli ten první výklad ukončit nebo přerušit. Já bych ještě dodal, že jakobínská strana byla jeden velký Ruso. Všichni byli oddaní ctitelé Jeana Jacquesa Rousseaua a dodnes se evropští intelektuálové velmi diametrálně liší podle pravidla, který vůbec neumím stanovit, v tom, že Jeana Jacquesa Rousseaua považují za jednoho z největších geniů lidstva a ti druzí ho považují, a ani jedni, ani druzí nejsou jednoznačně pitomci nebo geniové. Ti druzí jej považují za zvrhlýho neduživce. Já patřím k těm druhým, já teda Jeana Jacquesa nemohu ani cítit, ale třeba muž, kterého velmi obdivuju, Josef Fulka, z této fakulty patří k těm prvním. Jo? A jako jeho argumentace je velmi zajímavá, doporučuji vám se s ní seznámit, i když já s ní nesouhlasím. Nesouhlasím s celou tou zvláštní představou, že volonté generál je hrozná věc. Rousseau byl přesvědčen, že suverénní lid, tedy lid, který je subjektem dějin, nemůže utlačovat, z čehož plyne, že spírat se proti vůli lidu je nejtěžší zločin proti státu. A protože rusoisté si vždycky myslí, že oni jsou ti, kdo vyjadřují tu vůli lidu, no tak ti, kdo si myslí něco jiného než oni, jsou zločinci proti státu, a protože výbor veřejného blaha měl tu moc, tak tyhle ty všechny, posledze včetně sebou samých, poslal na gilotén. Všichni ti, kdo mají ducha, mohou škodit, je heslo této sebranky. Obvykle se k ním, k těmhle ušlechtilým intelektuálům, přidá nejhroznější lůza. Za francouzské revoluce to byl například Henriot, dvakrát trestaný notorický zloděj, který se za revoluce stal jako politicky pronásledovaný velitelem Národní gardy. A
jeho zdůvodnění uvěznění 130 osob, které patřily k těm, který pak povraždili, bylo už ve své době unikátní. Napsal, tito lidé nejsou žádní sanskyloti, neboli revolucionáři, bezkalhotáři, neboť jsou tlustí a tuční. Jo, což je jejich zločin, že jsou tlustí a tuční. Svobody byl zbaven mimo jiné z podnětu tohodle toho velikána, šestiletý chlapec, který nikdy neprojevoval vlastenectví. A jednomu kramáři se stalo totéž, protože obecní úředníky pozdravil. Dobrý den, pánové. Jiného ševce zatkli, protože byl odjakživa aristokrat. Jo? Tak takhle to tam chodilo. Úplnej konec teda. Závěr je, že bylo stanoveno, že příjem každého občana se dělí na nutnou polovinu 1000 franků na hlavu za rok a na přebytečnou polovinu 1000 franků za rok, z níž mu uberou čtvrtinu nebo třetinu, anebo když přesahuje 9000 franků, seberou mu ji celou. Rozumíte? Každý Francouz má nárok na 5000 franků za rok, jo? Což je polovina z 10 000. Jo? Kdo má 9000, jo? Tomu seberou tu druhou polovinu celou. Kdo má míň, tak ten, který má něco mezi těma 5 a 9, tomu seberou třetinu z těch 4 a tomu, co má jen málo, tomu seberou čtvrtinu z toho mála. Tohle mělo vyrovnat, to je ta realizovaná rovno. Na čem toto opatření naprosto selhalo? Je co? No, poměrně zdrcující procento těch, kteří neměli tu první polovinu těch 5000 franků. No. A dokonce to nebylo uděláno tak, že by to, co se tadyhle odsud sebere těm bohatým, no, se přidělí těm, co nemají těch 5000, aby to bylo opravdu vyrovnaný. Tohle se použije na státní účely, to jsou daně, jo? Ale ti, co nemají těch 5000 franků, ty je nemají proč? Protože jsou to lenoši. No, ne. Takže to opatření se nikdy úplně neproslavilo. Stát stanovil maximální ceny všech součástí oděvů, pokrmů, nápojů, mýdla, otopů, a zavírá každého, kdo prodává buď za víc, nebo nabízí za víc. Výroba zboží se přenesla na národní dílny, kde pracující nejsou placeni za kus, nýbrž za denní mzdu. Co to mělo za následek? Je jasné. Produktivita práce šla do kelu. Říkám to tady jenom proto, že mnohá opatření po roce 1948 v Československu jsou úplně opsaná z těchto dějin. Ne v tom negativním smyslu, až v tom, jako že se to všechno udělalo přesně podle toho vzoru. Naproti tomu bílý chléb, kterému se ve Francii říká jak? Dneska jo, ale tehdy se bílý chléb ve Francii jmenuje komisárek, jo? Což my máme za to, že to je ten černý chléb, jo? Ale to byl ten chléb, který jedli úředníci.
Jo? Ten měl tak vynikající kvality, že by jim neopovrhoval ani král slunce. Vrcholem revoluční moci jsou asignáty. Co jsou to asignáty? Babefovo spiknutí, prosím. Ano, ano, to jsou první papírové penízky. Jo? Babefovo spiknutí mělo heslo La propriété individuelle cos l'esclavage, tedy soukromé vlastnictví je příčinou otroctví. Jo? Zrušit soukromé vlastnictví. To byl program, který přesáhl Robespierra a navrhoval, aby všichni občané nosili stejný oděv, vlastnili týž nábytek a všechny své děti předali do velké státní vychovatelny. To bylo podle učení Jeana Jacquese Rousseaua, který šel svým následovníkům příkladem. Své manželské děti všechny dal do polepšovny. A bez ohledu na své duchovní a jiné předpoklady se všechny děti budou těšit stejné výuce a přitom umělecké a badatelské práce se mají omezit na takové, které každý snadno pochopí. Babefův program také zahrnoval, že se zruší velká města. Kdo s touhle myšlenkou přišel ve 20. století? Kambodžští revolucionáři Pol Pot a jeho druzy, ty vyšli, ta obrovská kampaň, která představuje nejúčinnější genocidu v dějinách lidstva, je dána tím, že všichni obyvatelé hlavního města jsou vyhnáni z města a ti, kteří se nejsou schopni živit výrobou rýže, jo, ta myšlenka kambodžské revoluce je, že zprůmyslovění Kambodži je nereální, tudíž se musí zrušit její závislost. Kambodža je země, kde je obrovská část obyvatelstva soustředěna v hlavním městě. Ti byli všichni vyhnáni na venkov a kdo se nebyl schopen přizpůsobit, byli povražděni. Ta inspirace, ti mužové, kteří to udělali, byli absolventi pařížské Sorbony a ultramarxisti a reagovali na základě myšlenek velkého revolucionáře Gracha Babefa. Gracchus, velká města se zruší, neboť jsou chorobou veřejného života. A Babef byl spolčen s horou, měl za sebou pařížské dělnictvo a co je nejpodivuhodnější, většinu armády. Jeho plán ztroskotal, díky čemu? To se skoro povedlo. Odporná zrada. Prásknul je jeden z těch spolčenců, který se zděsil toho, co by následoval, kdyby vyhráli. Babef zamýšlel zrušit peníze tím, že pod trestem smrti zakáže jejich používání. Revoluce dosáhla téhož zavedením asignátů. Asignáty byly uračené zástavní listiny na znárodněný nemovitý majetek církve a šlechty. Měli stanovený pevný kurz, zlatý louis d'or měl hodnotu 400 franků v asignátech. O rok později, to bylo v roce 95, když byly zavedeny asignáty, v květnu 96 měl zlatý louis d'or hodnotu kolik asignátů? 400 a za rok jich měl kolik? 19 tisíc. To byla inflace. Jo? No, o několik měsíců později noviny spočítali, že
vytapetování bytů se udělá tak, že se Luidor smění za papír v hodnotě 45 tisíc franků. A pořídíte to, když jako jo, to teda vytapetujete byt, když koupíte papír v hodnotě 45 tisíc franků. Polovina půdy po revoluci ležela ladem, většina obyvatel byla nezaměstnaná, hráze, kanály, přístavy chátraly, zdravotnictví, bezpečnost, školní vyučování, veřejné osvětlení přestalo existovat a Pařížané zaznamenali za revoluce, že se v okolí Paříže začali vyskytovat vlci. Tak, tady bychom udělali obědovou pauzu a dáme si tak 3/4 hodinky nebo jak, jo? To znamená někdy ve 20, jo? Asi tak, jo? Dobře, 1:20.